Vítáme vás všechny u malého videjka, které se bude zaobírat používáním našeho turnajového systému pro úspěšnou registraci do každého turné ve všech pěti hrách je potřeba splnit několik kroků, jsou velice jednoduchý a my si teď je popíšeme. Na úvod připomeneme, když se podíváte na naše webové stránky redbull.cz/hráč, tak se v rámci harmonogramu ujistěte, že víte termíny všech turnajů, v kolik který začíná a tak dále. A kdybyste náhodou nechtěli třeba sledovat každý den náš web, tak se určitě přihlašte na událost na Facebooku, kde se můžete každý den v podstatě dozvědět nějaké aktuální informace a můžete si být jistí, že s předstihem budeme informovat o tom, kdy začíná nějaký turnaj. Zároveň v rámci události na Facebooku pokaždé naleznete správné odkazy na jednotlivé turnaje, takže pokud chcete, aby vám neunikl žádný turnaj, žádná důležitá informace, tak 100% se v rámci události přihlašte a minimálně jednou denně ji sledujte. My si teď představíme turnajový systém Challenge, který my používáme k odehrání celého ultimátního hráče. V rámci Challenge bude potřeba, abyste si každý vytvořili svoji registraci. Některý z vás ji už mají, tak to máte o krok méně. Ty z vás, kteří nemají, tak doporučuji vyťukat si do prohlížeče challenge.com a v pravém horním rohu, jak teď ukazuju myší, vidíte, že je možný kliknout na sign up, což vás odkáže na novou registraci. Tak v rámci nové registrace si volíte svoje uživatelské jméno, my jsme tady hezky zvolili ultimátní hráč, e-mail, který, jak vidíte, hráč@redbull.cz, mimochodem, kdybyste měli jakýkoliv dotazy, posílejte na tady ten e-mail, heslo a time zone. Time zone určitě taky zvolte, protože pokud si nastavíte v nastavení, že chcete, aby vám chodili upozornění na třeba začínající turnaje a tak, tak ta správný nastavení time zóny je určitě dobrá věc. Přečtěte si pravidla užití služby, odklikněte, že s nima souhlasíte a klikáte na sign up. Na váš e-mail vám dorazí odkaz s potvrzením registrace, takže ten si určitě odklikněte, protože jinak nebudete mít účet aktivovaný. My jsme si to mezi tím tady už aktivovali. Tak, jak vidíte v rámci svého profilu, máte možnost provést nějaké základní nastavení, ale těma my se dokonce bírat nebudeme. A vy teď aktuálně udělejte to, že zadáte do svého prohlížeče RBUH, neboli Red Bull Ultimátní hráč, .challenge.com a na základě na tedy té stránce vy uvidíte přehled všech turnajů pro ultimátního hráče. Opět nemusíte se bát, že byste si třeba nepamatovali tyhle ty odkazy, všechny ty odkazy potom najdete na Facebookové události. My teď jsme si tady pro vás připravili jeden takový ukázkový turnaj. Vy stejně jako my teď tady budeme se přihlašovat do League of Legends turnaje, tak vy stejný proces aplikujete už teď 13., kdy se bude hrát vlastně lolkový turnaj. Když si ten turnaj rozkliknete, tak uvidíte základní informace, budou tam popisky, informace o tom, jakým systémem se hraje. My budeme hrát Double Elimination Pavouka, kdy je začátek a kdy vám začíná check-in. Teďkon, v rámci každého turnaje bude registrace otevřena dostatečně dopředu, abyste měli čas například přihlásit se už 1-2 dny dopředu. Registrace do těch turnajů začínají vždycky workshopem daného ambasadora a check-in bude začínat vždycky hodinu před startem turnaje. Takže pokud nám lolkový turnaj začíná 13. v 11 hodin, tak mezi 10. a 11. hodinou vy budete muset dorazit na tady ty stránky a provést check-in, neboli potvrzení toho, že jste připraveni ten turnaj odehrát. My se teď nacházíme na turnajové stránce, kde se aktuálně pokusíme provést registraci. My vidíme, že turnaj začíná ve 2 hodiny, ve vašem případě to bude v 1 hodinu, tak si dejte na to pozor, tady to je jenom ukázkový turnaj opravdu. A informace o check-inu vidíte vpravo dole. Tak my teď dáme na go to registration a vyplníme, dáme sign up, my se chceme přihlásit. Teď jste si sice přihlásili, ale když se podíváte do standings,
tak vidíte, že jste registrovaný jako ultimátní hráč, což je sice fajn, ale vy například Volku používáte jinou přezdívku a zároveň nesplňujete aktuálně pravidla pro to, abyste mohli získat body, protože vaše registrace neobsahuje startovní číslo. To startovní číslo je strašně důležitý údaj, protože my díky němu vás potom dokážeme identifikovat a přidělit vám body. Takže kdybyste hráli bez startovního čísla, tak kromě toho, že vás z toho turnaje vyřadíme, tak zároveň, kdybyste náhodou nám prošli našima kontrolama, tak vám na konci nebudeme moc přidělit body, protože nebudeme vědět, co jste za hráči. Takže startovní číslo je číslo, které vám přišlo ve vašem registračním e-mailu. Kdybyste z nějakého důvodu ten registrační e-mail třeba omylem smazali nebo tak, tak není problém si to startovní číslo najít, když tak na stránkách redbull.cz/hráč, seznamu účastníků, vidíte třetí sloupec, znázorně vaše startovní číslo. To znamená, že pokud jste například Lukáš Skřivánek, tak vaše startovní číslo je 256. My teďkon budeme teda muset tady to startovní číslo dostat do naší registrace do toho turnaje. To uděláme zcela jednoduše, klikneme si na Your Settings, Go to Your Settings. Tak a zde můžeme změnit jméno, jak se budeme zobrazovat v daném turnaji. A my to jméno jako nyní budeme chtít změnit do formátu startovní číslo, křížek a nickname, který používáte pro danou hru. Protože například v LoLku budete používat ultimátní hráč, ale v Hearthstoneu se jmenujete Hearthstone hráč. Takže pro každou tu hru musíte tady ten nickname změnit, aby vás vaši soupeři mohli najít. Takže my se v LoLku jmenujeme ultimátní hráč, takže uděláme to, že naše startovní číslo bylo 0001, dáme křížek a náš nick ultimátní hráč. Díky tomuhle nás najde jak náš soupeř, protože ten bude hledat ultimátní hráč, přidávat si nás do friendů, tak zároveň admin turnaje, který bude podle startovního čísla přidělovat body a kontrolovat například, že jste to opravdu vy. Uložíme nastavení, zkontrolujeme si, že se to správně uložilo v rámci standings a vidíme, že tady takhle v ideálním případě všichni účastníci budou mít nickname tady v tom formátu. Startovní číslo, křížek, ultimátní hráč. Teďkon, turnaj začíná za nějakou půl hoďku, takže je vidět, že ještě nemůžeme provést check-in. Check-in je velice důležitá věc, protože ta registrace bude otevřená, jak jsem už říkal, nějaké 3 dny před začátkem turnaje, takže si registraci udělejte kdykoliv chcete, třeba během workshopu, který vám hrdinu bude připravovat, ale nezapomeňte hodinu před začátkem turnaje až minutu před začátkem turnaje dorazit na ty stránky a provést check-in, neboli kontrolu toho, že jste připraveni turnaj odehrát. Stane se, že například se do turnaje registrujete, ale pak z nějakého důvodu nemůžete se dostavit, nic se neděje, ale v momentě, kdy neprovedete check-in, tak vlastně nebudete blokovat místa jiným hráčům a nebude docházet k tomu, že se 2 soupeři například nebudou moc najít, protože oba 2 nejsou online. Aktuálně my tady teď změníme, aby ten check-in už začal. Nyní když se podíváte, tak už jsme ve fázi, kdy probíhá check-in, posunuli jsme se v čase a jediné, co potřebujete udělat v rámci té základní stránky toho turnaje, kliknout na velké modré tlačítko check-in. Tímhle s kým stvrzujete, jsem připraven ve správný čas být na komunikačním kanále, který vám určíme a odehrát turnaj. Kliknu na check-in. Teď jsem čeklej a v tenhle ten moment jste naprosto připravený hrát turnaj. Jediné, co vám nekon zbývá, je počkat si na start turnaje a sledovat si v rámci bracketu, kdo je váš soupeř a včas ho najít. My teď uděláme druhou registraci, abychom vám ukázali, jak vypadá jeden takový ukázkový údaj. Tak, teď když se podíváte, refreshneme si pavouka, tak vidíte, že už máme vygenerovaný první zápas. Takže já vidím, že v prvním kole se budu snažit kontaktovat hráče s přezdívkou Noodle, který má registrační číslo 2. V rámci LoLka na kanálu ho budu schánět, přidám si ho do friendu, odehraju zápas. Nezapomeňte, že jakmile zápas odehrajete, je potřeba udělat na konci hry screenshot, který bude jasně prokazovat, že jste vyhráli. Zároveň i ten, kdo prohrál, tak musí udělat screenshot toho, že prohrál. Pauza. To zadávání je pak tady v match details, že jo? No, zkus si to klidně teď. Time can be set. Match details, ne, to je jenom...
Až po začátku turnaje to musí být. No. Jasně, když dáš match details, tak to nemůžeš vyplňovat ještě. Až po začátku turnaje, že? Já dám start tournament, teď konto se na to podívej. Report scores. Attachments. Select tady jasný vítěze hodíš a tady asi tady score. No. Jo, paráda, tak to bude zavři. To všechno jakoby ve formátu 1-0 třeba, nebo se tam bude, řešit? Bude to třeba, když to bude BO3. Hrdine, jak se hraje lokový turnaj? Je to BO3? Je to na dva vítězný? Nebo je to na jeden? Na jeden. Jako tam bude hodně lidí na BO3, ty vado. To je hodně jako BO3. To bude jedničkový, no. To je hodně, jako. BO3 je blbost, jo? Hmm. No, z 500 lidma zná lolko. OK. No, jasný, no. Dobrý. OK, dobrý. Tak, my pokračujeme vysvětlování. 3, 2, 1, teď. Teď turnaj nám odstartoval a my se můžeme podívat, že systém je velice chytrý, takže nahoře, zcela nahoře nám to ukazuje, kdo je náš první soupeř. Nemusíme to nikde hledat v pavouku, když se s ním třeba nevyznáte, protože tam bude hodně lidí, můžete se podívat jenom tady nahoře a víte přesně, koho potřebujete. Zároveň máte teď nyní dvě možnosti. Vy se samozřejmě svého soupeře kontaktujete, budete následovat pravidla, to znamená, že proběhne pick and ban fáze, například v lolku a tak dále. Turnaj, teda zápas odehrajete, uděláte si screenshot, na to určitě nezapomeňte. A nyní se vracíte zpátky na turnajovou stránku a potřebujete nahlásit výsledek tohoto zápasu. Nikdo jiný to vás neudělá, musíte to udělat vy. Pokud jste vítěz, dejte si určitě záležet na tom, že opravdu nezapomenete reportovat svoje skóre. K tomu máte dvě možnosti. První, naprosto zřejmá, je velké modré tlačítko nahoře. My schválně ukážeme, jak to vypadá. Zavřeme to ještě teď, ukážeme si druhou možnost. A tou druhou možností je v rámci svého zápasu kliknout na takovou malou šipečku u označení zápasu a dát match details. A zde opět je možnost nareportovat svoje skóre. My klikneme na záložku report scores. V první fázi musíte označit toho, kdo vyhrál zápas. To znamená, ultimátní hráč, samozřejmě nejlepší hráč na světě, vyhrál, označíme ho, začne oranžově svítit a následně napíšeme skóre. Ultimátní hráč vyhrál 1-0, hrál se jenom na jednu výhru. Super. Přejdeme na záložku attachments. Ještě report score. Já jsem to musel. Okay. Takže označíme ultimátního hráče jako vítěze, 1-0 a dáme submit scores. Tak, ale nezapomeňte, to jsme sice označili vítěze, ale nyní ještě musí proběhnout nahrání screenshotu, takže záložka attachments neboli přílohy. Dejte si pozor na to, že soubor by neměl mít víc než 250 KB, tu byste měli ale zvládnout. Pokud například screenshot váš má víc, použijte některé z úložišť na ukládání obrázků, na internetu jich je spousta, Hrdin vám určitě ještě ukáže, které používat. Vyberte soubor na ploše, my to teď vybírat nebudeme, ale vy byste ho měli třeba uložený někde ve své ploše se screenshoty. Popíšete ho, o co se jedná, to znamená vítězství hráče XY 1-0 a dáte submit tím. Screenshot odešlete a v případě, že dojde k jakýmkoliv pochybnostem, například váš soupeř se pokusí zpochybnit vaše vítězství, tak vy vždycky můžete prokázat, že k zápasu opravdu došlo, že jste hráli a že jste opravdu vyhráli. Tak, v moment, kdy proběhne reportování toho skóre, tak váš soupeř ještě udělá jednu věc a to, že i když jste prohráli, určitě nahlašte i skóre toho, že jste prohráli. Takže já jsem mezi tím tady na druhém počítači nareportoval, že jsem prohrál a tím je zápas potvrzený, není potřeba čekat na potvrzení admina a už se generuje další kolo. Takže tady vidíme, že bychom spolu vlastně museli hrát teď znovu a tak dále a tak dále. Takže opakuju, důležité věci, registrovat se, přihlásit se na turnaj, správně zvolit svoji přezdívku a startovní číslo, nezapomenout na to provést check-in, který probíhá vždycky, nejspíše to bude 1 hodina před začátkem turnaje a reportování skóre, oba dva vítěz si poražený a nezapomínejte na screenshoty. My se na ní můžeme podívat, že třeba v rámci standings vždycky uvidíte, jak vypadají aktuální pořadí a na konci turnaje zde bude finální vítěz vyhlášený.